なくした約束は星に、思い出は溶けない。四つ葉のクローバー探しながら Kapitola 7. Mrzí mě to. Tatínek to vůbec nepochopil. To je dobrý. Ty zatracenej, malej parchante! Jak se opovažuješ rozplakat moji milovanou holčičku? Co jsi to provedli, dceři? Já tě zabiju, kuravníku! Tati, neblázni, prosím tě, vždyť on mě jenom odvezl domů! Takumíčko! Ty jsi takovej bláznivej rapel! Ale já jsem... Vzal si 29 lahví, škoda je zhruba 38 tisíc jenů. Vzpamatuj se! Nebolí tě nic? Jsi v pořádku? Neboj. Tvůj táta mě nezmlátil zas tak moc. Já naříkal, aby mě přestal kopat. Co? Cože? Tak jsi někde upadl sám? Ne. No vlastně... Vlastně mě bolí záda jenom z toho, jak jsem tě na nich vláčel domů. To bylo mnohem horší, protože jsi těžká. Ty blbečku, jak můžeš otevřít něco takového? Mám pro tebe překvapení. Půjdeš se mnou? Na hovězí pohoštění? To jako na snídani? A proč ne? Chutná ti, ne? Ale jestli ti připadá trapný, abys tam šla, tak jít nemusíš. Ale... Tak nevadí. Půjdu tam sám. Když se mnou Takumi mluví, netváří se už tak utrápeně. A dáš si se mnou taky trochu? A to mě velmi rozveseluje. I trochu rozesmutňuje. Až dokončím semestr, přijdou jarní prázdniny. A pak už budu ve třetím ročníku. Hele, Juto, budeme spolu bydlet i dál. Dokud tu jsi, mám pocit, že nikdy nedokážu postoupit do vyššího ročníku. Fakt? Hele, nepij mi to, ty jeden krasavče. Už jsem to vypil. Vypil, celý jsem to vypil. To si ze mě tenhle člověk bude pořád dělat blázny, i když už budu ve třeťáku? To je peklo. Nekonečné mučení. Věčná bolest. Juto, pojď sem na chvíli. Co? Jo, už jdu. No, to nakreslila z toho výletu? Neuvěřitelné, že jo? Souhlasím. Tak tohle je svět, jak ho vidí Hagu. Halo, ahoj, tady Šinobáč. Příšerný vyzvánění. Jaký Šinobáč? No jasný, přijdu. Tady, dády, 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 něco pracovního. Vydělávám peníze. Hele,
Hagu, pamatuješ si na toho hodně opáleného chlápka s bílou bratkou, který nás navštívil minulý podzim? Pamatuju. Je to přece ten tvůj bývalý učitel. A taky napsal tvou oblíbenou knihu, co pořád čteš. Co tak kecáte, člověče? Japonská vleková loď přece nemohla prohrát boj s britskou flotilou. To není možné. Měli jsme admirála Isoruka Yamamoto. Jak se opovažuješ vysmívat se králi Jiřímu V? Příšerný hlupák. A teď už vás neuznávám za svého učitele. Vypili jste moc alkoholu, bavili jste se o lodích, pohádali jste se a křičeli jste na sebe. Jo, zas úplně všechno si pamatovat nemusíš. Ten bláznivý profesor s bílou bratkou teď asi učí v Kyotu, že? Přijede nás znovu navštívit a budete se hádat? Poslouchej mě, Hagu. Požádal mě, abych se podílel na jeho nové knize, kterou píše. Schromáždit na ní materiály nám zabere asi tak rok. Budeme cestovat po Japonsku, Číně a Mongolsku. Mezitím bych měl taky učit na univerzitě v Kyotu, jako on. Páni. A co? Pojedeš? Ještě jsem mu neodpověděl. Ale kdybych s tím vším souhlasil, chtěla bys jet taky se mnou? Je to úchvatné, je to nádhera. A tolikrát jsem to viděl. Z toho, co jsem od tebe slyšel, asi bude těžké nechat ji tu svému osudu. Ale kdybychom ji vzali sebou, byla by pro ně tahle investigativní cesta docela záběr. Po fyzické stránce. I pro tebe by to byla zátěž a pro mě samozřejmě taky. Ale to se těžko rozhoduje. Kdybychom ji však protáhli různými cizími zeměmi, je pravda, že by mě zajímalo, jak by to výtvarně stvárnila. Hagu, pojeďme spolu. Protože se ta změna udála postupně, nikdo si ji nevšiml. Jo, byl jsem sám zvědav, co se z toho vyvine. Hagu! Hagumi! Hej, Hagu! Ahoj! Ah! To jsi ty? Tak, jak ti to jde ve škole? Skamarádila ses s někým? Nebudete mít brzy sportovní den? Hagu. Tetička se bude dělat starost. Musím spěchat. Už jsem tu. Kde ses tak dlouho courala? A pořád ti říkám, aby schodila ze školy rovnou domů. Jak má teta zestárla a postupně přišla o zrak, nebyla už tak silná a veselá jako kdysi. Hagu, ukážeš mi, co jsi namalovala? Jo, je to u mě na stole. Oh, ale to je... Dvorek za dešťové přehánky, kvetoucí azelky v odpoledním slunci, odpolední měsíc, večerní sníh, vzdálená bouřka. Většina těch krajinek ale pocházela jen z jednoho místa. Ty dvě se z toho domu a z vesnice postupně přestávaly dostávat ven mezi lidi. Hagumi, až zdárně odmaturuješ, nechtěla bys na školu, kde učím? Je tam spousta mladých lidí jako ty, co kreslí. Třeba bys si tam mohla najít nějaké výborné kamarády. Mohli byste si navzájem ukazovat své obrázky, nebo i něco vytvořit společně. Já jsem tam taky našel spřízněné duše.
Bohužel nejsem v kreslení tak dobrý. Ale byl jsem tam schopný udělat daleko víc věcí, než když jsem pracoval o samotě. Něco jsem tam našel i pro život, co jsem chtěl opravdu dělat. Tak pojďme. Slyšíš? Budeš si moct dělat, co budeš chtít, budeš moct dát svým pocitům a myšlenkám tvar a rozměr. Tak co? Vezmeš ji sebou? Máš o ní starost, že? Říkal jsi, že dokonce zase omdlela. No, ona vlastně chce zůstat tady. Měl bys jet do světa sám. Já raději zůstanu doma. Budu v pořádku. Neboj se. Mám tu svoje kamarády. Jsi z toho smutný? Spíš mě to překvapilo. Víš, slíbil jsem si, že se o Hagu co nejlíp postarám. Cítím se za ní zodpovědný. Je taková zranitelná a bezmocná. Ale abych pravdu řekl, dělal jsem si starosti, jestli je to správné, že ji vleču až do Tokia. Nevěděl jsem, jestli jí to opravdu prospěje. Ano. Říkal jsem si, jestli nejsem jen sobec. Už budou zase kvést třešně, že? Nepřipomíná ti to ty dny, kdy jsme se prvně setkali? Prosím, dávej na sebe pozor. Pořád je to podivín. Vůbec se nezměnil. To proto mě trochu píchá u srdce. Ahoj, Hagumi, kde je učitel? No jo, už brzy odjíždí, viď? Asi má plné ruce práce s balením. Hagu, řekl jsi, aby ti něco přivezl? Jo. Hagumi, to bude dobrý. Rok ti velice rychle uteče a vsadím si, že na prázdniny se zase vrátí. Tak už prý pracuješ ve studiu Fujiwara, je to tak? Říkal mi to Takaido. No jo, snaží se tam ze mě sedřít kůži, dávají mi zabrat. Jo, vlastně... Tady máte. A ještě něco. Co Takumi? Je krásný, ale je mi volný. Ale počkej, takhle ho nesundám. Jasně, že ne. To já schválně, aby nespadl. Zatím se něco naučím a jednoho dne se sem vrátím. I když na mě třeba už nebudete čekat, tak se vrátím. Určitě. Harado. Vidíš ho? A není to blázínek. Kace no ta bibi to
háje. Takumi? Chce se mi spát. Není ti něco? Jsi v pořádku? Přijdeš na rozloučení s profesorem Hanamoto? Přijdu, i kdybych se měl plazit. Tak to my půjdeme napřed. Začíná to tam kolem 6. Dobře. Hagumi. Hej, Hagumi! Co? Co to vyvádíš? Hledáš 4 lístek? Jo. Už jsem ušila váček pro štěstí. Teď už zbývá jen dát ho dovnitř, aby se Šujovi dobře dařilo a nebyl nemocný, aby měl v životě jenom štěstí a aby se mu splnil jeho sen na cestách po světě. Hagumi. Ukaž, já ti pomůžu. Vážně? Vážně, hledáme. Tak jo. Co jste tam ztratili? Co? Co? Ayumi! Kam jsi to vypravila? Já ti to neříkala. Ty to ještě nevíš, ale budu bydlet s Hagu, co bude profesor Hanamoto pryč. Je to pravda? Jo. Aspoň ti nebude smutno. To ne. Vy hledáte 4 lístek? Počkat. 4 lístky rostou často blízko u cesty a proto je nemůžete najít. Jak tohle víš? Ukáž, kde, Aju? Možná bude tamhle. Půjdeme tam. Rozkaz! Já mám peněz plný necky, nakoupím si za ně všecky poklady. Poklady, pracovat už se mi nechce, chci už jenom žít lehce. Tralalalala. Co to tu máte? To je poklad? Není. Co tam pro boha vyvádíte, kamarádi? Takumi, jdeš právě včas, ty si ho taky potřebuješ najít. Připoj se k nám. Co mám hledat? 4 lístek pro štěstí. Rozumím. Co se stalo? Proč jste všichni od hlavy až k patě od bláta? Jdete pozdě, tak jsem toho navařil trochu víc. Tak, jděte se umýt. Máte už asi hlad. Pane profesore, Hagu by chtěla... Hagu vám chce dát něco pro štěstí. Nezlob se. Víš, on tam nikde nebyl. Ani jeden 4 lístek. Hagu. Co mám dělat, když tam nebyl? Vůbec nikde tam nebyl. Ale proč? Všichni mi pomáhali hledat, tak proč na té louce nebyl? Já chcípnu. Měl ti totiž pomoct splnit sen a taky tě opatrovat cestou, aby se ti nic zlého nestalo. Hagu, to je v pořádku. Neříkej, že jsi ho nemohla najít. Vždyť si mi jich v životě dala už pěknou řádku. A pak jsme si umyli ruce a usedli ke stolu okolo hrnce, ze kterého se ještě kouřilo. Jak jsem se tak všem díval do tváří, podvědomně jsem si vzpomněl na to modré nebe, které jsem zahlédl ze břehu. Jsem si jistý, že jednou přijde den, kdy všechno pomine a stane se vzpomínkami. Já si ale budu pořád připomínat, že jsi tu byla a všichni ostatní. A jak jsme se pod tou modrou oblohou snažili najít jen jednu jedinou věc. A taky jak tehdy vonil vítr.
a louka byla jako plná jetele.